Martin Jarolímek. Pan doktor Jarolímek, psychiatr nebo specialista na schizofrenii, bychom mohli říct, ale taky potom psychiatr píšící. Specialista. To je taky publicista, já znám vaši fotografii z aktuálně, to, že tam takovýhle psychiatrů moc není. S tak velkým dosem? Ne, tak takových mladistvých, ale no. Specialista na schizofrenii, a co mě zaujalo, že vy jste dokonce absolvoval nějaký takový kurzy, jestli to říkám správně, vůdů v Africe? Kurs to nebyl, bylo to zasvěcení. Zasvěcení. Sás vůdů, abychom si to vyjasnili, je co? Vůdů je náboženský směr. V Beninu, kde vůdů vzniklo, tak je to normálně oficiální náboženství. Dobře, ale je to vlastně to šamanství jejich, nebo jak bychom, nebo to využití vůdů tady třeba, nebo použití, užití vůdů? Na co se ptáte? Na vůdu. Vy jste tam přijel a teď jste tam jako tak byl, ne? Já jsem tam tak jako různě cestoval s Baťohem a pak se nám potká Černouška. Na to bych vás již tak mohl odkázat. Ben se jmenuje. Kdo Ben, což se dobře Ben, pamatuje, Ben z Beninu, to nezapomenu. Tak, Černej. Černej, což tam není zas tak nápadný. Nemohl bych říct, je černej, tak ho najděte, to asi by nešlo, ale Ben z Beninu černej, dobře. A ten se na mě nějak přilípnul a slovo dal slovo. Já jsem mu řekl, že chci poznat vudu. A on mi řekl, že je vudu taky, že prostě uznává tohleto náboženství a že mi prostě ukáže ta správná místa, ne ta turistická místa. Aha. Nějaký ty temply, ty chrámy oficiální, ale že mě opravdu zavede na ty místa, kde se vůdu prakticky provádí, praktikuje. A to skutečně udělal, takže tam jsem strávil asi dva měsíce. Dva měsíce? S Černouškem, s Benem jsme spali mnohokrát v jedné posteli. Tak to nechme, cestovali. To dáme do... To je do jiného pořadu, ale... To je do 13. komnaty, ale... Ne, ale myslím, jako to byla osada taková, nebo... Rozumíte, já v Beninu nebyl, je možný, že tam ani nebudu. A jestli to byla osada, jako... Nebo, to byly různý místa, které jsem tam navštěvoval. Jeli jsme někam do nějakého podhoří, byl soumrak. A jsem přijel na nějaké místo. No to se dá tušit. Tam byl oheň. Tam byl obrovský kruh lidí, zvláště žen. Ale to je pěkný. Který různě bubnovali, do toho něco pobrukovali. A věděli ty holky, že tam jsou? Myslím, že jo. Byli tam byli proto. Jo. Než je tam nedovez někdo nebo něco, ne? Ne. A to tam je pořád to místo, kde ty holky bubnujou? Jako, to vždycky je jednou za čas, když se světí vůdu. Tak. Oni věděli, že já mám být zasvěcen. Aha, takže oni byli proto, na to pozvaní. Ale to jsem si musel zaplatit předtím. To jako bubnující holky vždycky něco stojí. Dobře, čili jste přijel, tam bubnovali holky. Oheň. Holky. Uprostřed kruhu obrovská homoles, hlíny a bůh ví z čeho. Jak bůh ví z čeho? Radši jsem to nějak neskoumal blíž. Jako proč ne? Proč ne? No z čeho to mohlo být? Já to dokončím. Dobře. Já jsem se s tím mě blíž. To začalo hrozně zajímat. Setkal. Uprostřed homole takový pahýl nějaký. A na tom pahýlu hold budu vysely nějaký slepice a takový. No takhle, jsem ji ulevil. Čestě podříznutý krev kapala a tak. Krev kapala. To k budu patří. Čili takový super táborák, jako dá se říct. Takový happening. Happening, holky bubnujou, slepice, krváce. A z čeho je ta homole? Ze všeho možného.
Ve všem možný. Jsem tam koukal nějaká kostička, samozřejmě základ, hlína. No ale na mě se chtělo, a musel jsem se teda svléct do naha, a pardon, abych se... Pardon, svlít do naha, mělo to nějakou odezvu? Ty ženský bubnovali o to víc. No, jo. Začli do toho. Líbilo se jim to. Což samozřejmě se vyburcovalo mě, že jo? To chápu. No a pak začal ten složitý rituál, kde se musel požívat různé tekutiny, opakovat různé věty, formulky. No a tím jste byl vysvěcený? Dostal jsem vůdu jméno, bylo mi řečeno nějaký... Pardon, jaký? To nemůžu říct. Jo, takhle. Tím by se kouzlo ztratilo. Ježiš, to je napínavý. I pro mě. A pamatujete si ho? No samozřejmě. A co by se stalo, kdybyste ho zmrzkal? Kdybych ho zmrzkal? Kdybych ho popletl? No. To by bylo blbý. To by to nefungovalo. No právě. Vy ho musíte použít, když děláte nějaký ty vaše tyhle, ne? Já už to nedělám, ale bylo mi tam jako řečeno, jaký rituály, v jakých intervalech bych měl dělat, abych jako udržoval tu vůdu sílu nebo tu vůdu energii. Vůdu energii. No. A to jsem pak po nějaký čas, asi po 2 roky, jsem to opravdu dělal, jedenkrát týdně. Jednou týdně? Hmm. A když jste dělal ten obřad, tak co se při něm dělá? To, ty obřady to už jako nemají takovýhle charakter, ne. Ty ženy a ten boheň. Už nuda malinko, ne? O, už je nuda, to je jenom v koutku si tam něco šolícháte. Ne, kde? To bylo. Kvůli tomu polezu skrvavený na homoly, ale... A vy jste si zašolíkal, no. A ještě si vzpomínal na to jméno svoje, ale... No ne, ale počkejte, ale vy jste tam žil taky, tam jsem někde četl, že vy jste žil na nějakém ostrově, že jo? To je zase jinde. No já vím, ale to mě taky zajímá, protože takhle tam nikdo nepobývá jen tak, že jo? Jo. Kde to bylo? Asi ne. Já jsem se pak přemístil do Keni. Do Keni. Furt s tím báglem. Kde byl Ben? Ten zůstal Benino. Zůstal. On stál furt s holkama do dneška. Tak. No a vy jste se teda přesunul do Keni. Aha. A na ostrov. Ještě předtím než na ostrov, tak jsem chvilku žil s Masajima. Masajská hůl. Já, to je krásný, ano. Náčelnická hůl, to mi pak Ví to, on, že ji máte? Toto? Jestli on ví, že jí máte, tu hůl. Že bych jí šlohnul. Ona je docela velká. Ne, on vám jí dal. Bárová, když jsem odcházel. Hárejte. Tady jsou korálky. To jsem poznal. Odkud jsou? Ty korálky? No jo. Tak to nevím. Cože? Já. Z Jablonce. To byl takový Ford, mě to pobavilo. Prosím, pardon. Že oni se mě ptali, jo, jak to víte vlastně? Jak to víte? No ne, počkej, jak to víš? Nemusíš vědět všecko. No, ona byla ve věku příčiny. To je ono. Dobře. Ono to funguje. Ta ví všechno. Mluvte tiše a jenom na mě. No. Potom jsem se přemístil na Rusinga, na ostrov. No a třeba na tom ostrově, jak dlouho jste tam byl? Dohromady 2 roky. No, co jste tam dělal? Já jsem tam léčil. Vy jste tam léčil? Mm. Jako psychiatricky? Ne, naopak. To bylo v období, kdy té psychiatrie jsem měl nějak už dost. Jo. Mm. Zatoužil jsem dělat něco normálního, jako v oblasti medicíny, něco uchopitelného. A v té psychiatrii to je tam jako vidět nějaké efekty mnohdy. Mnohdy ho nevidíte, no, vůbec. Jano, neskákej nám do toho, bože. A to víte, ta byla Promiňte. Daleko, ta je nafoukaná, ale... A když by náhodou jste měl možnost ten efekt vidět, tak on vám frkne. Ten člověk, který ho jako uzdravíte, pomůžete mu, tak prchá. Ne, ale dobře, tak vy jste tam léčil jako něco jiného. Já jsem dostal certifikát od kenské vlády, že tam můžou fungovat jako praktický felčar a zubař.
A o zubař. Co jsem vůbec nežádal. A oni zuby asi nemají, takže to nebyl nějaký problém. A nějaký jim zbyli? Jo, tak se řeší, co a... s nima. No. A oni chtěli trhat. Já měl jenom kombinačky. Trhal jsem. No ne, ale vy jste tam teda žil. A říkáte, že jste se pak s nima nějak nepohod, nebo co? Ano. A to kvůli čemu, nebo jak to vznikne, taková nepohoda, jako... Já jsem se třeba rozhodl, že tam půjdu do místního kadeřnického salonu, to je taková malinká boudička, tam černoška... Jak jste poznal, že to je salon kadeřnický? To tam je napsaný. To tam je napsaný. Salon. A tam byla nějaká... dívka jménem Susan. Susan. Šiš, to jak májovka, když to vypráví. Ono to tak podobně probíhá. A já jsem jí nějak pohoba. Hello a tak, jo. Něco s vlasama, aby... Abyste měl tohle, jako tyhle vlasy. Tyhle a chtěl jsem... Mluvím, to tak ona čepej řit nějak. No. Korálky, dredy a takový. Jo, dredy, korál, jo, takhle. Bo, že byste přijel jak z festivalu pak, jo. Jo? A Susan se toho chopila, 4-5 hodin se věnovala mý hlavě. Kolik bylo Susan? Třicítka. Třicítka, jo. To tam ale třicítka je jako tady 50-60, ne? Ale pohledná. Pohledná, jo. Jo, jo. A tak jsme nějaké 5 hodin, když kecali, člověk sedí, tak jsme kecali. A já jsem se jí ptal, jestli někde na pevnině není nějaká trochu kultura, nějaký taneček. Ček, jo, to je, no, člověk se Susan by jako věděl hned, že by si... No. A Susan řekla, že jo, že každý pátek na pevnině, kdyby jsme si půjčili loďku, můžeme je zajet na taneček. No. Tak jsme se domluvili na pátek. No bodej, to hůl by nejel, že jo. Pak jsem šel večer ale na večer k nějakým Joshovi, Josh se jmenoval. Jo. A říkal jsem Joshovi, že jsem se domluvil se Zuzan na tanečku. Že jedete, že scháníte loďku, jo? Josh mi řekl v lovštině, ty vole. A jak to je v lovštině, ty vole? Pamatujete si to? Už ne. Já se jenom takový jaká. A on vám řekl, ty vole. A že je vdaná. Což jsem nevěděl teda, no. No to... A že to je prostě strašný. Že... Můžu přijít. Boločku i o Zuzan. A potom jsem se dopustil zase jiného podobného kousku. Ale prosím vás. Ano, 17-letá dívka jménem Queen. Vyprávějte. Krásná holčina, ale skoro slepá. A neměla na to, neměla na brýle, neměla na to se... No proto možná vyprávět. Se do vás zakoukala, ne? A já si myslím, že se ani nezakoukala, ne. Ale potřebovala brýle. Jo. Tak jsem jí odvez do nejbližšího města, Kisumu. Tam absolvoval nějaké vyšetření, rovnou flákli brýle, který jsem zaplatil. A už byl večer, nedalo se vracet zpátky. Ale... A... Cestíme v hotýlku. Jo, kde jinde, jo. A byl průser. Byl průser? Hmm. Jak to? A protože taková ta skupina černoušků, který byli proti mě, tak najednou začali šířit po ostrově, že zaprvé svádím vdané ženy, Susan, za druhé, že spím v hotelu s nezletělýma dívkama, prohlásili Queen za nezletělou. No jak oni se to dozvěděli? To vás někdo napráskal? No to jo. Jo? No je ono zase jako, co byste... Tam se to šíří rychle. No, tam. Na ostrově 20 000 obyvatel a to frčí ta informace. No dobře, ale ono jako to vysvětlovat, když jste s ní také na hotelu říkat, to bylo kvůli brejlím, to je divný, ne? Tomu nikdo nevěří. Nevěří, že? Ne. Vy taky ne, ne? No, pomalu snadé. Martin Jerolímek. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na Skanou, buď tady v divadle Archa, nebo u televizních obrazovek, anebo na YouTube. A pokud se budete dívat, bude to hodně prima.